Jako co to děláš? Běž dál, ať je tě vidět, jak skáčeš. A na zadek skákej. Já? No, skoč na zadek. Ano, můžeš, já už točím, můžeš vedle Matěje se postavit. A ty ne? Oba dva bolí na ty, že? Jestli to bolí, tak neskákej. Dívej. Běž dál, Mates. Tak já poprosím, aby vyjde. No to se skřípla, víš? To tak prostě někdy je. A na zadek, ježišmarja, nejenom nahoru dolů. Ujej zadek, bum dolů. To dělej, bum dolů zadek. Nic? 2, 1, teď. Jednička nebo dvojka nebo trojka nebo šestka? Tak, kale. A dobré. Ještě ne. Pozor Matěj, Natálka chce udělat kotrmelec. Můžeš, Natálko? Ne. Jo, pozor Matěj. Teď. Dobrý, a co záda? A co břicho teda? A spadni na zem, ne? Skákej. To je jako všechno, jo? Mrtvolka v pejsku. To je jako všechno, jo? Podívej se na mě. Mates. Tady. No co? Co tam je? Babo, vítaj.